Cena rozdíl je stále celý rám, byla odstartována Taylor Duke a Mansur, rajoucí trojice, za nimi těsně Arkánie, Filip Vína a Annie Riley, Vinero, Tex. Oni mají za svou první překážku, Pulsvič, Čugoča pole uzavírá, Mansur tam neskočil úplně ideálně tuto překážku, už při zkušebním skoku měl s tímto skokem problémy, ale tuto chvíli koní čeká prakenský skok. Vše bez problémů. Taylor na první pozici, Duke na druhém místě, třetí, Mansur hádí příkop. Konča mírně ztrácí na hlavní osmičlenou skupinku, kterou vede Taylor. Na druhé pozici dvojice Mansur Duke, dále Arkánie, Rayleigh Filipína, zhruba ve středu pole, dále potom Tex uzavírá tu hlavní skupinku, Konča mírně vzadu. Téměř mimo dohled koně absolvují opět Bullfinch. Si vylezte nahoru, pane. Taylor, Mansur, Duke a Vinero. Velký anglický skok. Zdá se, že v tuto chvíli se Mansur srovnal se skoky a už s větší jistotou na druhé pozici překonává nástrahy kurzu dnešního šestého dostihu. Taylor na první pozici, Mansur druhý, těsně na třetím místě Duke. Dále Vinero, Arkánie, Tex, Annie Riley, Konča a Filipína tam má nějaké problémy a pravděpodobně bude zadržena. Bullfinch proti směru, tedy tu překážku, kterou koně absolvovali hned jako první. Taylor a dvojice Duke a Mansur. Tato trojice má náskok možná 6-7 délek před čtvrtým koněm, kterým je Vinero. Opět Mansur možná mírně na Bullfinchi ztratil, ale vrací se opět zpět do té vedoucí skupinky. Opět pasáž proti směru cílové rovinky. Taylor a dvojice Duke Mansur. Následuje Vinero, Arkánie, Tex, Annie Riley a Gocha. Pole uzavírá příkop. Taylor zdostuje stáje Gabelkovi s Pavlem Složilem mladším. Mansur ze stáje Pecka Horst s Jokem Marcelem Novákem a Duke ze stáje Ežet Práci vás plnil s Jokem Janem Obloželem. A následuje Vinero a s odstupem Arkánie, Tex, Annie Riley a daleko za Dugoča. Kartáček s příkopem. Taylor, Mansur, Duke, dále Vinero, Arkánie, Tex, Annie Riley, daleko za Dugoča. Koni čeká malý val a živý pod skokem. Taylor stále na první pozici. Od startu ve vedení udává tempo do stivu. Za ním se to více střídá. Mansur Duke v tuto chvíli. Duke jakoby mírně ztratil na vedoucí dvojici. Na druhé místo ztrácí něco málo přes dvě délky. Vinner zatím na čtvrté pozici, dále Arkánie, ta už ztrácí podstatně více. Tex a Annie Riley a daleko za Dugoča. Taylor, Mansur, Duke a Vinero. Tempo dostu se začíná zrychlovat. Taylor stále cválá na první pozici. Francouzský skok za vedoucím Taylorem, následuje Mansur, Duke na třetím místě. Mansur tam opět měl trochu nečistý skok. Gocha je zadržená, tady ta nám dosti nedokončí a Taylor má před sebou poslední překážku, bude to výběhový živý plot, dále Mansur, na třetí Duke se dotahuje Vinero a Taylor se vzdaluje svým soupeřům. Poslední živý plot. Taylor nikým neohrožován jako první, bude bíhat do prostoru cílové rovinky a kdo bude druhý, tam to možná bude ještě zajímavé, protože Vinero má pěkný závěr a Mansur jakoby už nechtěl přidat, zatím si Taylor naprosto suverénně běží pro vítězství v dnešním šestém dostihu, ceně dostihuje stáje Stihars. Taylor první, na druhém místě nakonec Vinero, Annie Riley, Arkánie, Mansur, Tex a Duke. Byl posledním koněm, který nám dokončil než šestý dostih. Tam je dobrý kanál.
Přijedu se vzdělávat. To bude dobrý tak upravit. Já pivo nepivo. Ne, mladý to nepotřebuji. Ale hlavně by to potřebovali lidi, kteří žijou si po půjčovací hobičkách. Já už nikoho nebudu ujíždět, já už nebudu. Dámy a pánové, pojďme ocenit ty nejúspěšnější z dnešního šestého dostihu. Šestým dostihem byla cena dostihové stáje Sleaheart Steeple Chase Cross Country páté kategorie na 3600 metrů. V tomto dostihu zvítězil kůň číslo 4 Telur, 7letý Rizák Lavach, reprezentant dostihové stáje Kabelkovi, svěřené z trenérky Hany Kabelkové, sedle s Pavlem Složilem mladším. Strašně blahopřejeme a čestné ceny předává majitelka dostihové stáje Sleaheart paní Hana Horčičková. A doplním oficiální výrok do své komise. Zvítězil kůň číslo 4 Telur, druhý kůň číslo 7 Vinero, třetí kůň číslo 5 Annie Reilly, čtvrtý kůň číslo 1 Arkánie a pátý kůň číslo 6 Mansur. Dále proběhly koně v pořadí 8-9. Výrok rozhodčího zadržení 14,5, 2,5, 3, 3, 3 čtvrtě. Čas 4 minuty 39,4 sekundy, kůň číslo 4 Telur byl vybrán k antidopingové kontrole. Thank you.